Začátkem ledna letošního roku se studenti gymnázia Tomáše Gareka Masaryka zúčastnili natáčení pořadu Fokus Václava Moravce v Praze. A kromě jiného pozvali oblíbeného moderátora i do Hustopečí. Ten pozvání přijal a za gymnazisty dorazil ve čtvrtek 27. dubna pamatuju si studenty Hustopečského gymnázia a moc jsem se těšil, protože jsem přiznávám, v životě v Hustopečích nebyl, až jsem dorazil. Ale už jsem od pana ředitele zjistil, že Hustopeče jsou o něco menší než Letohrad. Mé rodné město, kde mám stále trvalý pobyt v Orlických horách, takže máte tuším o 2400 obyvatel méně. Pro studenty gymnázia si připravil zajímavou přednášku s besedou. Doufám, že si budeme povídat o umělé inteligenci, která je zajímá a také o médiích, o médiích veřejné služby, o tom, jak se proměnila mediální krajina po nástupu sociálních sítí. Téma studenty zaujalo, což ostříleného moderátora vlastně nepřekvapilo. Umělá inteligence totiž pomalu ovlivňuje i jejich studia a aniž si to uvědomujeme, setkáváme se s ní i my velmi často. To je pravděpodobně nezvratný vývoj. Podíváte-li se na žurnalistiku ve Velké Británii, ve Spojených státech amerických a v té anglofonní sféře, tak tam už algoritmy běžně píší články. U nás je to stále ještě experimentování, byť velmi pokročilé. Ku příkladu Česká tisková kancelář během voleb, ať už do poslanecké sněmovny, prezidentských voleb naposledy na počátku roku a voleb do Senátu, tak už generují zprávy algoritmy. Je tam, ten, je tam ta součinnost člověka. Osobně si od toho slibuju to, že novináři a umělá inteligence budou v hybridním stavu. nebo přál bych si, aby byli v hybridním stavu. Jinými slovy, že stejně ty texty které generuje umělá inteligence, procházejí nějakou lidskou kontrolou, protože i historie experimentů České tiskové kanceláře ukazuje, že když si umělá inteligence, ty algoritmy sahají ku příkladu do nescela správných dat, že se stane chyba, to se ČTK stalo naštěstí, právě lidský editor tu chybu odchytl, že bylo divné, že Strany na druhém a třetím místě při sčítání průběžných volebních výsledků vykazovaly úplně stejná procenta na setiny. Takže tomu lidskému editorovi se zdálo nepravděpodobné, že jak je možné, že by ve všech krajích politické strany na druhém a třetím místě měly úplně stejná procenta průběžného sčítání. Takže já osobně bych si přál, abychom. Aby nás technologie nepohltily a abychom přistupovali k technologiím jako k ohni. Je to dobrý sluha, ale zlý pán. Téma přednášky nebylo zvoleno náhodou. Přestože je Václav Moravec známý jako moderátor, působí také na Fakultě sociálních věd Karlovy univerzity v Praze a žurnalistice se věnuje už 22 let. Já na Fukoute nejdříve, když jsem začal působit v roli odborného asistenta v tom roce 2001, tak paní docentka Osvaldová, má mentorka, na mě přehodila předmět novinářská etika. Takže jsem, nechci říct, že jsem se k tomu dostal jako slepý k houslím, ale to, že Bára Osvaldová řekla, potřebujeme, aby někdo učil novinářskou etiku, tak jsem začal nejdříve na, připravovat náplň tohoto předmětu a v posledních šesti letech e, se věnuju problematice automatizované žurnalistiky. To znamená algoritmy, které tvoří novinářské články, e, převod dat do textu, textu do mluveného slova, takže s českým rozhlasem teď experimentujeme e, na robotickém hlasateli, e, který může v budoucnu, nechci říct nahradit lidského, ale to je pro mě v posledních pěti letech nová oblast, které se věnuju. Podobná setkání se studenty nejsou pro Václava Moravce příliš častá kvůli nabitému programu. O to větší radost mu přinášejí. Mně to přednášení středoškolákům a středoškolačkám nabíjí, protože si myslím, že když se podívám na sebe v jejich věku, že člověk byl takové teles orlický hor a myslím si, že oni jsou Daleko víc výdavý, protože ten svět, který je kolem nich, je daleko komplikovanější než byl svět, ve kterém jsme vyrůstali na přelomu 80. 90. let my jako husákové děti. Takže s velkou pokorou a dobíjím na gymnáziích, včetně hustopeckého baterky.